co k tomu dodat? Já jsem moc rád, že vlastně jste se dneska vyučili všichni, že jsme to společně všichni zvládli, jak praktický, tak písemně a dneska ty ústní. A doufám, že teda budete na nás vzpomínat dobrým a že se, až se uvidíme příště, takže budete jenom říkat, jak už máte svoje řeznictví, jak pracujete v oboru a doufám, že se vám všechno splní, všechny ty vaše přání, které máte v životě a že se už třeba potkáme příště, budete mít rodinu, zaměstnání pěkný. Takže určitě, myslím si, že jsme se neviděli naposled, že si uděláme nějaký sraz a doufám, že vám všechno v životě vyjde, no. Všechno, co si přejete. Jsem červený. Já nevím, jedu. Tam nevidím, tam si tisnete. Tak ale přátelé, já vás vítám u našeho dalšího nového dílu. Tentokrát je to očekávaný díl, jak ode mě, tak od vás. Protože samozřejmě víte, že dneska se dozvíte číslo, kolik křídílek vlastně narveme do toho grilu za mnou. Takže dneska to bude takový soutěžní. A ještě k tomu, dneska to bude takový speciální díl, protože jsem si přizval všechny žáky, kteří se dneska vlastně úspěšně vyučili. Takže všech 7 žáků, kteří dneska úspěšně složili ústní zkoušku, tak jsem si je pozval a s nima vlastně ty křídla sníme. Protože ani v mých možnostích není tuhle prácičku celou sníst. A dneska vlastně v tomto videu uvidíte ty moje žáky naposledy. Nemyslím teda úplně všechny, jenom ty z 3. ročníku. To znamená Páťa, Míša, David a tak dále. Takže vy je dneska uvidíte naposledy a bude to takový rozlučkový video. No a my si ukážeme jednoduchý, co už si ukážeme, vole. Jdem? Tak, a teď tady vytáhnu vlastně to, proč jsme tady. Mám tady 2 kybliky. Není v tom voda, ale jsou v tom právě ty křídílka. Takže mám tady takhle krásnou porci křídílek. A my si ty křídílka uděláme hezky. Uděláme si na ně marinádu, některý si jenom posypeme, uděláme tak 3 druhy těch křídílek. Takže nic složitého. Říkám, dneska to nebude úplně o tom, abyste měli nějaký super recept na křídílka, ale bude to o tom prostě, kolik se tam vejde do toho grilu, rozloučíme se s žáky a bude to dneska takový pohodový díl. Samozřejmě, že tu první marinádu, co já tady vám ukážu, tak tuhle dělám běžně, tak klidně pak ji najdete pod tím videem, takže klidně na to mrkněte, takže i jeden recept si dneska z toho dílu odnesete. Tak jo, takže my si to rozdělíme zhruba na 3 části. Nerozdělíme, vole, já to udělám takhle. Zaber to, vole, kolik těch křídel, vole. A tady vidíte tu porcičku těch křídel. Je to plný kýbl, já jsem je teda sesypal dohromady. A my si to rozdělíme zhruba na 3 části. Tu první část, na to si uděláme tu moji marinádu, takže budeme potřebovat olej a nějaký to kořeníčko. A to si teď ukážeme. Já tady mám obyčejný olej řepkovej, takže si tam dám zhruba 1,5 decka. Bude to tak zhruba na 3 kg těch křídel, jo. Dáme si tam 5 žiček soli. Jsou to kávové lžičky samozřejmě. Pak to ochutnáme, třeba nám to nebude vyhovovat, tak jich tam dáme víc. Sušenou cibuli. Tam dáme 4 žičky. Budete to mít samozřejmě pod videem, jo? Takže nemusíte si teď opisovat na papírek. Budete to mít pod videem. Pak tam dáme samozřejmě mletý pepř. Tam dáme 3 žičky. Uvidíme, co z toho vznikne. Tak, dobré. Teď tam dáme, česnek jsem dával. Jsem dával cibuli, viď? Teď tam dáme česnek granulovaný. Tam dáme 4 lžičky. A teďko pozor, docela jste hodně diskutovali o tom, když jsem griloval ty kuřata, jestli tam dává římský kmín. Věřte tomu, že je to fakt super, já to tam dávám po každý, jo. Takže římský kmín, dejte tam 3 lžičky. Trošku mi to připadá, jako když vaří kočička se psem, ale takhle to prostě je, jo. Taková šmakuláda. Teď tam dáme, pozor, papriku sladkou, nějakou lepší, jestli máte. Teď tam dáme 5 žiček. No to vypadá, že se tady vymýšlím, jo, ale takhle to dělám po staletí už. Tak, no a pořádně promícháme, přátelé. Myslím si, že jsme na nic nezapomněli. Mám tady krásný míchátko, takže tam pustím tu moji vrtuli. A pořádně to promícháme, jo. Říkám, jestli na tom není, to je prostě křídílka, na to je milion variant prostě. Tady těch marinád. Napište mi klidně do komentáře dolů, jakou máte nejoblíbenější marinádu na ty křídílka. Já to určitě rád vyzkouším, tak mi napište mi a budu velice rád. Klidně to otestujem do dalšího videa. Není vůbec jakoby to zahození, jo. Kam těch receptů je hodně. Chutnáme. Ale super. Je to i krásně slaný.
No a když to máme takhle namíchaný, tak do toho hodíme ty křídílka. Je to vidět? Tak, namrskáme tam ty křídla. Říkám, zase lepší, hele, umejt si ruce a prostě omatlat to těma rukama, jo. Jsou takový borci, který to matlají štětečkama, ale to není po řeznicku. To dělají, že přijde. Nebo ne, to bychom to nemůžu říct, vole. Takže prostě nejlepší je těma rukama. To je osvědčený, hele. Takže to takhle krásně obalíme, klidně tam ještě přidáme. Protože je to dost silný, ta marináda, koukám. Co má začít, jak má začít, vole, mi řekni. Normálně. A teď tu máme opět okénko teleshoppingu. Máme tu krásnou mističku s roštíkem, z Lidlu, doporučuju. Na e-shopu v Lidlu to nenajdete, nehledejte to v těch regálech, musíte na e-shop Lidlu, jo. Stojí to pár kaček a je to super věc, přátelé. Doporučil mi to Pip, tímto zdravím, ahoj Pipe. A navíc ještě k tomu vítám příznivce sypání, ale myslím sypání jako silničářů, jo. Protože my to budeme sypat jako silničáři. No a my si to nasypeme podobně dneska, jo, protože co si budeme vyprávět, křídílka prostě mají být pořádně kořeněný. A tady máme kořeníčko od Pipa ještě by zbylo trošku Pipe. Už tam toho moc není, tak doufám, že mi zašle nové. Jedeme, jo. Posypeme to. Jako silničáři, když sypou prostě ty zmrzlou vozovku, tak stejně mi to posypeme úplně, jo. A já jsem měl první asi nasypat z druhé strany, vole. Dokážeš to střihnout tak, aby bylo první vidět, že to sype z druhé strany. Teď, když to otočím, tak to budu zase otáčet znovu. No a teď jsem udělal chybu, samozřejmě jsem měl nejdřív nasypat na tuhle stranu, abych pak tu vrchní stranu měl až na podruhý, no ale chybama se člověk učí, takže to vůbec nevadí, ono stejně to pak budu dát do grilu, takže ono je to možná jedno. Já jsem zvědavý, kolik těch křídel tam narveme, protože hlavně jsem rád, že ty žáci přišli a že to budu mít s kým sníst, protože hodně vašich komentářů bylo právě, co s tím budete dělat, vy to nemůžete sníst. A když se to pak všechno došlo a říkám, no to je pravda, tak jsem pozval žáky a dneska to s nima zbaštíme, protože to si myslím, že to bude pecka a krásný zakončení toho roku školního a navíc žáci tady ty moji dneska se vyučili, takže to je ideální příležitost na grilovačku. Tak, vyndáme si rošt z grilu, budeme to skládat rovnou už na ten rošt. Odkryjeme, můžeme už zatopit, proč už netopíme, ty vado? Proč už to nemáme zatopený? Jsem ve skluzu. Žáci mají každou chvíli přijít a já to nemám ještě ani přetopený, ty vero. Tak, už jsem se to naučil, hele. Tak, předehřejem ho. Dneska vyndáme desku. Tam já ji dám. Dáme si tam alobal. Za prvý z toho důvodu, aby jsme to nemuseli pak tak mejt. A za druhý, ono to docela hodně peče, tady ten prostředek. Tak to trošku sondy dneska nepotřebujeme, tak je vyndáme. Měli jsme debatu ve škole s žákama, takže jsme hádali, zkoušeli, uvidíme. Tak to budeme dát tady na ty rošty nejdřív. Tady máme krásný koření od mého fanouška z Ameriky, který mi poslal vzorky. Tímto zdravím. Zkusíme veškeré varianty, prostě co můžeme. Jako mi se líbí, že člověk si tam může zkusit dát, co chce, protože člověk si tam dá, co chce podle chuti. Ať to otočíme. To je zajímavý, no. Je to taky hrubozrný. Je to něco jiného, než tady u nás v Čechách ty koření. Já ty křídla tam nebudem zase moc úplně jakoby dávat k sobě, musíte to dát tak nějak rozumně. No a pak se je spočítáme, abyste se konečně dozvěděli, kolik vlastně těch křídel je, protože na to čekáte a dozvíte se to již brzy. To je úplně jiný kafe tohle, viď? No tak to je super. Tak máme to. Je tady teda svinčík, to ti povím, hele. To jsme nadělali pěkně svinčík tady. A to k tomu jídlu patří, no.
Tak, no a my to můžeme za chvilku skládat na grill. Takže my si dosypeme pelety a předeřejeme si to na 170 zhruba. Tak, je jasný, že my když to předeřejeme a budou tam skládat ty křidílka, tak prostě teplota se zase vytratí, jo. Ale budeme to dělat při těch 170, jo. Takže můžeme tam dát ty police plný. Ty už máme tady naplněný. Tak. Je jich opravdu hodně, přátelé. Jsem zvědavej, kolik jich vůbec bude. To si spočítáme za chvilinku. Jo, to je křídlo, to jsem ještě v životě neviděl, tohleto. To je jak v tom fast foodu. Víš, jak mají ty křídla, takový ty kuřecí masa, tak. Jak se to jmenuje, KVC, nebo? Tohle ještě lepší, jak to KVC, tady máme. Vzor, peříčko. To je materiálu. To jsem zvědavej, kdo to bude otáčet, ty vado. Budu se muset najmout nějaký obraceče. A je to tam, přátelé! Ještě tam na ten vršek, počkej. Ty vole, to je masakr, viď? Počkáš tam na tu vrchní polici, tu prostřední ještě. Ty kráso. Tak tomu říkám pořádná porce křídel. A jdeme to spočítat. Tak kolik jich máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119. 119, přátelé. Takže to správné číslo je 119, takže nikomu to neříkejte. Vítěze se dozvíte na Facebooku. 119, přátelé. A jdeme grilovat. Tyhle to byly počty, ty vole. Takhle jsem naposledy počítal v první třídě. A do 119 jsem snad nikdy nepočítal. Tak, ještě že jich nebylo 300. Já vás vítám u dnešní aktualit. Dnes, než se odpovídám. Přátelé, pozval jsem si všechny moje žáky, kteří už vlastně jsou řeznická krev jako já, protože dneska se vyučili. A jmenovitě si zavolám k sobě Martina Černého. Tak Martine, vítám tě v řeznickém klubu. Další půjde Michal Janík. Michale, taky ti gratuluju. Další půjde Ondra. Vejdete se tam vůbec všichni, taky tě gratuluju, hele, vítej v klubu. Míra, je jich tady hodně, hele, doufám, že se sem všichni povědem. Míro, taky tě gratuluju. Potom David. Ne, budeš sedět, ne, jsi ve škole, člověče. Jsi ve škole teď ještě chvilku, vydrž ještě. Davide, taky tě gratuluju. Jirka. Pojď, trošku se smrskete, ale. Taky tě gratuluju, Jirko. A poslední, to nejlepší nakonec, Páťa. Páťo, taky tě gratuluju. Děkuji. Tak a já tady pro vás mám ve spolupráci s firmou Grilly Krby ještě malinkatej dáreček. Není to modrý diplom, ale je v tom něco jiného. Takže vám to také tady rozdám, vy se šoupněte dozadu, takhle pošoupejte si to tam. Tak, to máte dáreček. Abyste měli vzpomínku a až jednou za 10-15 let se zaspomenete na pana mistra a na Grilly Krby, tak abyste měli co vzpomínat. Můžete si to klidně rozbalit, hlavně opatrně s tím, jo. Doufám, že se vám to bude líbit. A doufám, že to využijete. Pozor na to, jo. Možná se to rozbalí ze špatné strany někdo. Takže máte takovou vzpomínku ještě, jo? Děkujeme. Abyste si mohli uřízknout chleba potom v rodině a tak. Děkujeme. No a my jdeme pomalinku se pustit do těch křídel, protože už nám to tady krásně voní. A pustíme si do nich. Co říkáte? Už máte hlad? Jo. Tak super. Tak Páťo, dneska máš za sebou ústní zkoušku, tak co bylo dneska nejtěžší
při tom dni? To čekání. Čekání na tu zkoušku. To byla hrozná tréma, protože s mým příjmením jsem úplně na konci. Čekání na to, to byla hrozná tréma, nevěděla jsem, jaký téma si vyberu, jestli to bude pro mě v tu chvíli lehké nebo ne. Ale vytáhla jsem se vepřovou porážku a tím jsem si zachránila ústní, protože to se dá neskutečně okecat. To je super, hele, tak se to zadařilo, viď, a jsi spokojená. Hele, a co to? A co, jak se jakoby cítíš jako řeznice? Skvěle. První den. Protože díky vám jsem se toho docela dost naučila, jak výrobu, tak bourárnu, na bourání a... Tak to je super, ale tak se ti hlavně daří, Páťo, a doufám, že o tobě ještě uslyšíme někde. A co ty, Míro? Dobrý, ale otázka byla nejtěžší, no. Byla těžká otázka, jo. Ale jak jsem si to vybral, tak jsem si řekl, že to je úplně těžké, ale jak jsem si sedl k tomu bodíku, tam jak jsem si to přečetl, tak vlastně jsem si to uvědomil, že to tak těžký není. Vzpomněl si zejít. No, hodně jsem si vzpomněl, tak jsem si tam napsal ty a pak dobrý. Super. A tady ta ústní, myslíš si, že byla nejtěžší z těch tří zkoušek? Písemná, praktická, ústní? Já si myslím, že ne. Ta písemná byla nejtěžší. Písemná byla nejtěžší. A Ondro, a co ty? Jaká zkouška pro tebe byla nejtěžší? Písemná, praktická nebo dneska ta ústní? Asi ta písemná. Jo. A dneska jsi měl nervy před zkouškou třeba? Ani ne. Sice možná chvilku předtím, než jsem tam šel, tak těch pár minut, ne. Jo, malinko, ale... Hele, a proč ta písemná pro tebe jakoby nejtěžší? Bylo toho tam docela hodně. Jo. Ale zvládl z toho tak co? Jo. No a co Martin tamhle vzadu, se nám tam krčí. Martine, co ty? Bylo to stres? Byl a strašně, čekal jsem to horší, pane mistr. No. Ale pak, když tam ten člověk sedí, tak to z něj spadne a... Už bylo to tam lepší, než... Na to čekání. Ty jsi měl možná takovou tu výhodu nebo nevýhodu, že jsi šel první na řadu, viď? Je to tak. Pak vlastně už jsem jenom čekal na ty výsledky a bylo to takový, že... Už jsi samo chtěl ostatním jenom tak usmívat, že to máš za sebou. Tak, super. A co tamhle David? Budeš se věnovat řezničině? Okay. Jako, možná jo, určitě. Baví mě to ta práce, je to super věc. Není ani moc těžká. Klidně doporučil bych lidem. Tak to je super. Super, to je super, že aspoň teda chceš dělat to řemeslo a že se tomu budeš věnovat. A ty se chceš, Michale, vlastně taky si říká věnovat řezničině, viď? To je dobře, kuci. Proto jste se to přece ty tři roky učili, že jo? Je to zbytečné jako učit se to a potom dělat něco jiného. Hele, a pro tebe bylo co nejtěžší z těch zkoušek, z těch tří? Písemná. Písemná taky, jo. Hmm. To je zajímavé, že u vás letos byly ty písemné nejhorší. Většinou vždycky bývají ty ústní. Prakticky ne, protože prakticky vy to vlastně už zvládáte. Takže to je super, no. Takže budeš se věnovat řezničině? Budu. To je dobře. Protože hele, řemeslo má zlatý dno a prostě to řemeslo, to je budoucnost prostě, protože to dělat se bude pořád, řezničina bude pořád, protože jíst maso, lidi prostě furt chceme pořád. Jíst, no. Jirka je náš vlastně poslední tady z té skupinky těch sedmi řezníků dneska, co tady sedí. A co ty, Jirko, budeš se věnovat řezničině? Chtěl bych to, baví mě to. A navíc je to hlavně důležitý, protože všichni lidi chtějí být jakoby v kancelářích, protože z toho mají větší peníze a prakticky nic nedělají. To je super. A vy doma máte i trošku nějaké hospodářství, nějaké zvířata, vy? Máme. Takže se ti to hodí akorát, vy super. Jo. Tak to je paráda. Hele, má z vás radost. No co k tomu dodat? Já jsem moc rád, že vlastně jste se dneska vyučili všichni, že jsme to společně všichni zvládli, jak praktický, tak písemně a dneska ty ústní. A doufám, že teda budete na nás vzpomínat dobrým. A že se, až se uvidíme příště, takže budete jenom říkat, jak už máte svoje řeznictví, jak pracujete v oboru a doufám, že se vám všechno splní, všechny ty vaše přání, které máte v životě a že se už třeba potkáme příště, budete mít rodinu, zaměstnání pěkný. Takže určitě, myslím si, že jsme se neviděli naposled, že si uděláme nějaký sraz a doufám, že vám všechno v životě vyjde, no. Všechno, co si přejete. Přátelé, to je žrádlo. Jak vám to chutná? Dělo. Ani nemluvíte, viď? Ani nemluví, takže asi jo. Teda, to se nám zadařilo. Takže číslo, kolik křídel jsme tam narvali, to už znáte. A já teď mám jenom na vás takovou prosbičku, protože ty prácičky teď budu mít hodně. Začíná nám léto, kluci už končí ve škole, takže teď i mistr Málek bude mít nějakou prácičku. Takže od dnešního dne budeme vydávat video pouze v neděli a zase po prázdninách najedeme na systém středa a neděle. Takže mě omluvte, takže se uvidíme vždycky jenom v neděli a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Já si myslím, že tady tu prácičku teď musíme zvládnout, takže teď tady to máme ještě hodně.
A pokud se vám teda video líbilo, nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte hodit tam odběr a zvoneček. Já už se taky potřebuji odpočinout, protože těch 100 videí fakt to byla porce za ten rok. Takže se uvidíme tu neděli vždycky. A můžete se těšit i na soutěž. To se brzo dozvíte. Uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně, já tam ještě nějakou prácičku. Co kluci a dámo? Jo. No, máme tady prácičku, takže mějte se krásně. A ahoj.